Vodohospodářské stavby patří k zásadním činnostem společnosti Komodum, které realizuje zejména na Moravě. Místem, kde postupně vyrůstají další čističky, je i obec Kunín na Novojičínsku. Opravu a výstavbu dvou čističek odpadních vod a kanalizací tu zahájili v říjnu 2010. Stavební práce na dvou čističkách začaly v březnu 2011. Tomu předcházela oprava 900 metrů kanalizace. Dalších 1500 metrů bylo provedeno bezvýkopovou technologií. V případě čističek odpadních vod musela firma jeden z objektů opravit, druhou budovu v podstatě postavit novou od betonových nádrží, zastřešení až po omítky. Sledujete aktuální záběry z června 2011. Co ale na první pohled vidět není, je to, že společnost nahradila starou technologii čištění odpadních vod nejmodernějším systémem. Další výhodou je, že stávající nádrže zvedli technici téměř o 2 metry výš. Tím sledují jediné – zabránit možným škodám při záplavách. Čističky mají 4 samostatné nádrže, každá slouží k jednomu kroku čištění vody. Už na začátku května firma Komodum uvedla stavby do zkušebního provozu. Konec stavebních prací plánují na říjen 2011.